Dopoledním uzavřením byla prezentace Evy Marečkové, která představila módu pro současné nošení pod značkou Roduslava, slovanskou módou ke kráse, síle a kořenům. Já, Eva, přeji všem krásný den. Protože to slovanství je mnohem širší. Sice ten můj příspěvek se tady nazývá slovanskou módou ke kráse, síle a kořenům. Ale já vnímám oblečení jako tu vrchní slupku a to téma je mnohem širší. Já jsem ráda, že můžu v tom příspěvku navázat na své předřečníky, protože v mnohém se budeme doplňovat, nebo to, co zaznělo v prvním příspěvku, a byly to nějaké konkrétní návrhy kroků k tomu, co můžeme udělat, nebo v té druhé přednášce to byla symbolika podivů, tak v tom mém příspěvku se to bude krásně propojovat. Zároveň tady od vás ze sálu, když se s někým bavím a jsou nějaké dotazy, tak opět vlastně nacházím to, co se ty lidi ptají, tak že vlastně už já nějakým způsobem to mám zapracováno v té prezentaci a chci se s váma o to podělit. Vůbec i celé to dnešní setkání je o vzájemné inspiraci, sdílení, protože z mého pohledu co jiného než sdílení vlastní zkušeností můžeme s jistotou tvrdit, jakože to jsou ty naše pravdy, o tématu, jako je slovanství, které bylo potlačováno, překrucováno, falzifikováno. Samozřejmě cestou je i jít, zkoumat historické prameny, jít do archivu a zkoumat, co je pravá informace, co je falzifikát. Proto se zároveň těším i na přednášku pana magistra Kozáka, který se věnuje tady tomu směru. Já za sebe to vnímám tak, že když se na nás rojí ty informace, tak pokud se vydáme vědomou cestou poznání, tak začneme být schopni ty informace posuzovat sami sebou. Posuzovat je skrze vlastní mysl, vlastní rozum a hlavně vlastní srdce. Proto taková malá kontrolní otázka. Kolik z vás už osvobodilo své myšlení od vlivu televize a nepouští si tady tu kouzelnou krabičku a slovo kouzlo, a neposlouchá to už ani jako, že já si to dám jako pozadí, jako abych u toho žehlila. Skvěle. Já jsem Děkuju. Já jsem ráda, protože ve chvíli, kdy se odpojíme od toho Matrixu, a to zase už tady zaznělo, tak my jsme schopni i v kontaktu víc s přírodou, v kontaktu sami se sebou, přijít na spoustu věcí a odhalit to, co je ta pravda, co nám sedí, co s náma rezonuje. I tady zazní spoustu myšlenek, nebo na začátku tady bylo řečeno, jsou tady různé slovanské skupinky, jedni se hlásí k jednomu zdroju informací, druhé k druhému. Vždyť o tom je i tahle různorodnost a pestrost, aby jsme si našli, co s náma rezonuje, co nám sedí. A o tom bude i ta naše přednáška za Roduslavu. Takže byť teda začínáme tematikou oblečení, ale tam bude trošku širší, komplexnější záběr a věřím, že budou tam střípky, které i vás můžou inspirovat. Z obsahu té mé přednášky, a já to v některých částech zrychlím, aby jsme se skutečně i k tomu obědu včas dostali, krátce představím projekt Roduslava, náš tým, proč teda slovanská móda, i trošku z nějaké další, širší perspektivy a jak to všechno souvisí s naší sílou, vnitřní sílou, jaké to má souvislosti s propojením na naši rodovou linii, náš sílu rodu. Zároveň bavíme se o tom, že všechno to, co tady vzniká, jsou určité myšlenky, jak je chceme šířit dál, jak chceme inspirovat a probouzet další ještě spící Slovany, tak může to být cesta skrze obrazy, o tom taky chvíli budu mluvit. A na závěr trochu zase další inspirace už i z našich lhů a hájů. Roduslava tým. To jsou lidi, kteří jsou i nadšenci pro slovanství a zároveň jsou to experti ve svých oblastech. Protože my jsme si dali za takový jakoby cíl, nebo společně jsme tvořili tu naši vizi, která není, že to je myšlenka jednoho člověka a teď jako všichni se tím v tom týmu začali řídit. Ale skutečně jsme si dali s týmem dneska už asi 14 lidí, kteří to dělají popři své práci, někdo na mateřské, někdo jako student a všichni
jsme si dali takovou jakoby práci na tom, aby jsme vytvořili tu společnou vizi. A ta nás spojuje. Skrze slovanskou módu, její vnější krásu, pomáháme objevovat a probouzet i krásu vnitřní. To může znamenat, že můžeme probouzet, inspirovat Slovany, můžeme inspirovat i jiné národy, aby se zase přihlásili ke svým rodovým liním, ke svému dědictví a k svému bohatství. Dali jsme si za cíl, že chceme být informační, kulturní a módní portál, takže my chceme právě nabízet i tu různorodost v tom, kam zase někdo, kdo chce některé věci studovat víc do hloubky, tak kam se může obrátit. Takže pokud i z vás někdo je specialista na nějakou oblast spojenou se slovanstvím, tak nás kontaktujte. Velice rádi na vás dáme ve sekci doporučení odkaz na vaše webové stránky a chceme být i tím, kdo vlastně bude takový ten rozcestník a může být tím můstkem i mezi těma kruhama, které mezi sebou nějakým způsobem, a víme proč, jako nesouhlasí nebo nejsou v jednom tom proudu. I když přesně jako já to vnímám, že to jsou ty potůčky, které když se nakonec spojí, tak vytvoří tak silnou řeku, která má tu sílu jenom v tom, že teče. To už není síla, že já dávám do tohoto ego, nebo že něco tlačím svou vůli. Ale ta řeka společná z těch malých jako proudů už má sílu jenom toho, že teče. My jsme tu spolupráci v tom týmu a vlastně ten projekt vymysleli v září, v říjnu jsme spouštěli náš web, takže je to relativně nedávno, proto i nemáme tu nabídku zatím tak ucelenou a tak komplexní, jak bychom chtěli mít, ale spíš jsme si říkali, že chceme už udělat ten první krok do materie a ukázat, že už to není jenom myšlenka, už to není nápad, o kterém se bavíme, ale už jsou to reálné kroky a za nimi budou vždycky následovat další a další, takže určitě i ten sortiment budeme rozšiřovat. Proč slovanská móda? Když jsme na začátku diskutovali o tom, co chceme dělat, tak jsme se zamýšleli, kdo nám vlastně jako diktuje, jak se máme oblékat. V jídle to už začínáme nějak víc řešit. Už se díváme na to, co ty potraviny obsahují, že jsou tam nějaké konzervanty, nějaké chemikálie. Ale k tomu oblečení jsme ne všichni zatím přistupovali tak nějak jako vědoměji. Takže i to je ten důvod, jako proč jsme se rozhodli, že i skrze to oblečení chceme šířit ty myšlenky slovanství. To, co vnímáme jako další důležitý aspekt, který vlastně chceme v té naší tvorbě a nabídce zohlednit, tak chceme, aby se ženy staly skutečně ženami. A za chvíli o tom zase budu mluvit na dalších slajdech. A jak jsem říkala, tak to oblečení vnímáme stejně jenom jako tu vrchní slupku v mnohem širším a komplexnějším tématu. Krátce na to, co vlastně ten diktát módní, co nám předkládá. Pokud najdeme to vědomou cestou a následujeme to, co vlastně nějak zaznívá z těch médií, tak bude to nějaká unisex móda, takže jako stejné saka, kalhoty, tak jak mají muži, anebo na druhou stranu sexy móda, ale jako kde je něco rozumnějšího. A zároveň pokud se ani nezajímáme o to, odkud ta móda pochází a jdeme za tím, jak tohle je levný, a teď jsem to viděl v reklamě, tohle má kamarádka, tak když zakrýváme oči před tím, kde se vůbec to oblečení vyrábí, tak zavíráme oči před tím, že se to vyrábí někde za pomocí dětské síly, nebo jsou to maminky s malým miminkem, které to miminko leží u ní a maminka celý den šije, jenom proto, aby se to někde prodalo za mnohem lepší cenu, dala se na to krásná výsačka a pod vlivem samozřejmě nějakého modního diktátu, tak se takováto móda chrlí. Dovolit si být ženou, ale v té ženské kráse a v ženské síle. Ženy, kdyby svou krásou měly inspirovat muže k tvoření a ne vlastně nějakým pohledem vyčerpávat tu sílu, tak jak jsme viděli na tom předchozím obrázku. Zároveň, pokud budeme dřít v práci na 120% a soutěžit s mužmi v tom výkonu a v těch cílech a o víkendu budeme nakupovat hadříky do obchodního domu, tak kouzlo rodinného krbu v panelákové králikárně nevykouzlíme. Takže v našem pojetí ta slovanská móda je vlastně spojení toho tradičního a moderního. Takže se snažíme, aby tam byly dlouhé sukně, dlouhé šaty, snažíme se, aby to všechno bylo z přírodních materiálů, len, vlna,
případně bavlna. Ty vzory vlastně chceme mít v té širší škále. Od toho, že pro někoho to může to probouzení znamenat jenom vůbec to, že se napojí jenom na to nedávné, ornamentní, symbolické slovanství, které pro někoho znamená folklor, ale i to je ta část nějaká. Pak to můžou být různé krajové, regionální výšivky a pak to může být vlastně i svastika, která už má mnohem hlubší symbol, energetický podtext. Takže v celé téhleté škále to pro nás dává smysl mnohem víc, než oblékat se někde oblečením šitým v Číně. A nebo když potom si člověk řekne, jo, tak jaká je tady alternativa, tak půjdu do nějakého oblečení s alternativním oblečením a to jsou nějaké batikované věci z Indie. Takže pro nás ta škála od toho klasického nějakého ornamentu regionálního až po tu svastiku, tak v celé té symbolice vlastně je něco, co chceme nabízet na tom našem oblečení a zároveň, aby to bylo oblečení pro různé příležitosti. I do práce, i na nějaké slavnostnější chvíle, pro sport a tak dále. Ze začátku jsme v podstatě jakoby zahájili tu naši činnost, že nabízíme věci od různých dodavatelů, ale postupně směřujeme k tomu, aby jsme tam dodávali sílu té symboliky. Proto vlastně přicházíme i s kolekcí svetrů Roduslava, které tady můžete i vidět, a u které symboliky bych se i na chviličku zastavila. Je to vlastně unikátní symbolika, která vzorově byla navržena Věrou Ovečkovou, která pořádá kurzy jak o bukvici, tak o vyšívání a tu symboliku, kterou tady před chvílí zmínil Mojmír, tak mnohem do hloubky jakoby víc rozebírá na těch svých kurzech. Takže my jsme chtěli, aby jsme měli zapracované takovou symboliku, která může i chránit svého nositele. Co znamenají ty symboly? Tak v podstatě tam máme dvě různé hvězdy boha roda a je to propojené stromem života. Ten strom života má kořen ve tvaru srdce, kmen se proplétá spirálou, v koruně má slunce a po levé a po pravé straně má symbol ženský, symbol mužský, aby vlastně i ty energie byly vyvážené v rovnováze. Takže jsou to vlastně formou listů, dubu a lípy jako symboly ženské a mužské. Zároveň tam máme klíček, ptáček, symboly, které vlastně jakoby čerpají určitou sílu a zároveň v síle nebo ve spojení vytváří korovod. Takže dohromady dělají takový jakoby ucelený, uzavřený, vyvážený koloběh. Máme tam malý čtverec, plodnou zem, opět symbol, který ten symbol plodnosti tady i Mojmír zmínil v té předchozí přednášce. Takže je to něco, kde už vetkáváme tu sílu, tu symboliku, tu ochranu. Pro někoho, kdo ještě o tom neví, tak to může být hezký svetr, vlněný svetr. Pro někoho, kdo už je vědomější a ví, co nosí, tak o to víc ta symbolika vlastně pro něj dává smysl a souvislosti. Tu sílu, kterou vlastně člověk může získat i díky těm symbolům, tak je něco, co souvisí právě s tou životní sílou. Vnitřní síla nebo životní síla člověka. V terminologii Slovanů je to živá, bohyně živá. Jiné národy, kultury mají čchy, ki, dránu, různě nazývaná energie. O tom, jak bychom s ní měli zacházet, jak bychom mohli přistupovat k tomu, aby jsme si tu sílu uchovali, kultivovali, aby jsme se nenechali o ní okrádat, tak to je tak široké spektrum témat, které zase něco tady zaznělo. Je to i o stravě. Chviličku to bylo zmíněno v té první přednášce, nebo respektive v tom úvodu. Kořeny a síla rodu. Další velké, rozsáhlé, mocné téma. Už jsme tady o tom slyšeli. Základ slova rod, vyskytuje se v rodině, rod, rodová linie, předkové. Opět je to něco, co má obrovskou sílu. Můžeme se opět, zastavím se teď v té první části rodina. V dnešní společnosti ta rodina zase má s médiami, tomu, kdo tady tahá za ty nitky, tak samozřejmě nedostává takovou pozornost, jak by měla.
účelně v podstatě rozbíjena tím, že, tak jak říkám, sice na jednu stranu nějaká rovnoprávnost, ale na druhou stranu jako soutěžení v práci. A ženy jsou vytížené a nemají tolik času na sebe, na rodinu, na děti a někam to vede. A nebo se trošku zastavíme, zamyslíme nad tím a začneme dělat malé krůčky k těm změnám. Další o tom vlastně, jak dnešní rodiny jsou dva mladí lidé, ale je to kariéra, je to cestování, mají domácího mazlíčka a v podstatě to, aby založili tu plnohodnotnou rodinu i s dětmi, tak se to stále odsouvá, protože to vlastně jakoby je zdrželo a to není moderní. A zase vlastně je to odvádění systému od těch pravých hodnot. Naši předkové měli i různé obřady, takového požehnání dětem, vnoučatům. V kterých rodinách se to ještě děje? Zase jsou to věci, které jsou drobnosti, které můžeme začít zavádět do těch životů. To není, že revoluce, změníme všechno najednou, ale postupnými krokami, vědomými detailami, z kterých vlastně z těch puslíků se najednou poskládá úplně jiný obrázek. O tom, jak se spojit ještě s tou sílou rodu, tak je zase další zdroj, který mě hodně inspiroval. Takže nejdřív jsem asi 6 let nosila tady ten přívěšek, ten kdo četl Anastázii, Zvonící Cedry Ruska, když jsem to řekne. Je to krásná myšlenka rodových statků nebo rajských zahrad, prostoru lásky. Jsou to knihy, které zase, může si to někdo přečíst, může mu to znít jako pohádka. Někdo si řekne, jo, a co kdyby ten svět mohl být takhle jakoby hezčí. A pak si někdo může říct, jo, tak nezůstane u myšlenky a co můžu zase těma malýma krůčkama ve svém životě změnit a kam se posunout. Tak zase na dalším slajdu a kousek dál vám ukážu, jak to může vypadat, když se někdo pro to rozhodne a dělá to třeba jenom o víkendech. Zároveň to rodové společenství, to znamená nejenom to spojení na sebe, naší rodovou linii, mě, rodiny, ale i dalších lidí. Pokud budeme spolu vytvářet nějaké rodové společenství, tak začnou vznikat i mnohem jiné vztahy, zdravé a komplexní, které můžou vytvořit úplně jiný typ nové společnosti. Proč vlastně bychom se tímhletím měli zabývat? Proč bychom měli tím směrem uvažovat a něco dělat? Tak když je jeden člověk, nebo na příkladu mravenců, když někde se vyskytne jeden mravenec, nebo i 10, 20, tak neví, jak mají postavit mraveniště. Ale když se jich sejde nějaké množství a najednou od toho kritického množství najednou ví, jak to udělat. Takže i když se sejde kritické množství určitých rodin, vědomějších rodů, vznikne rodové společenství, tak ta změna už bude nezadržitelná. Tam už nebude ani ne, že návrat zpátky, ale už ani nebude síla, která by tady tu velkou sílu toho slovanství zastavila. Navážu na to být v kontaktu s přírodou. Můžeme jít na procházku, můžeme si pročistit myšlenky, anebo si můžeme založit svůj rodový statek. V těch knihách Zvonící Cedry Ruska od autora Vladimíra Megreho o Anastázii se píše minimálně 1 hektar. Já jsem to chtěla vyzkoušet, protože mě inspiruje spousta věcí, takže jsem si 60 km za Prahou koupila zatravněné pole a po 4 letech, to vypadá tak, jak vidíte vlastně na tom obrázku, dělám to sama o víkendech a dneska tam mám 40 ovocných stromů, 400 keřů, dopěstuju si zeleninu, je to permakulturní způsob a vůbec to nevnímám, že to je nějak zatěžující. Takže i to jsou jakoby kroky, které, když si řekneme, že chceme udělat tu změnu, tak je to zase další možný směr. A v napojení na tu přírodu vnímáme úplně jinak celistvost života. Když se inspirujeme i sílou divokých bylin, protože na tom pozemku je něco, co pěstujeme s láskou, jsou to ty vyšlechtěné rostliny. Ale zároveň příroda nám nabízí mnohem širší lékárnu, která nás může oživit, uzdravit. A síla divokých bylin, které jako nebyly nikým zušlechtěné, manipulované, tak jenom si dát
kopřivu, pampelišku, ptačí čabinec, všechno to, co považujeme za plevel, tak on má určitou hodnotu. Dát si to do, dneska se mu tomu moderně říká smoothie, tak banán, jabko, kopřiva, pampeliška, zkuste si to někdy udělat, nebo s mátou a ucítíte, že vlastně vléváte do sebe skutečně život. A to jsou věci, když si to vyzkoušíte, tak vás nikdo nebude přesvědčovat, že ta chemická potravina a ta limonáda s těma 4 řádkama těch éček chemickýma, bublinková, která má trvanlivost 2 roky nebo kolik, že to je to, jako co vás udrží při životě. No, dejte si jeden nápoj, druhý nápoj a uvidíte rozdíl. A to je to, co říkám, srovnávat ty věci skrze sebe. Vnímat to. Je to i o tom, jak si budujeme ten talíř, co vlastně jíme a jestli budeme jíst tu potravu, kterou si vypěstujeme s láskou, anebo se v podstatě z nás stali blahobytní specialisté v zásobování cizím a nekontrolovatelným, protože ty rajčata na té hydroponii nebo někde ve Španělsku pod těma plastovými skleníkama na těch plantážích, kde celé kamiony odjíždí a pak tím zásobují celou Evropu, tak jestli dám přednost tam tomu, anebo to rajče jím jenom, když to dozrává a dopěstuji si mnohem širší škálu. Když jsem ochutnala poprvé svůj rakitník, myšpule, to jsou plody, které jsme předtím neznali, protože v obchodech se prodávají jahody z plantáží, ale tak široký záběr, který si můžeme dopěstovat, a dopěstovat znamená zasadit to a jenom sklízet. Permakultura je o tom, že já nedržu na té zahradě. Mám hektar, ale pro mě je to odpočinek, protože zasázím stromky, keře a pak už jenom jako sbírám tu sklizeň. A zároveň je to prostor, který je s člověkem propojen. Pokud my tomu prostoru dáváme nějakou energii, pozornost a péči, tak to místo nám to vrací. Vrací nám to nejen v těch plodech, ale v tom, jak se tam můžeme zregenerovat. A o tom, že to není jenom pohádka, a ty vzory, které jsme tady viděli, a to, co tady zaznělo, že vlastně už jsou ženy, které když se probouzí, teď začínají vyšívat, tak tady to je ukázka už výšivek českých žen. Takže si představte tu atmosféru toho domova, kde jsou ty horní obrazy zarámované, kde ta žena vědomá je vyšívala s láskou, nebo ty polštáře. Tak i podle té bohatosti výšivky je vidět, že to nebylo uděláno za jeden večer. Kolik je tam toho času, kolik je tam těch myšlenek, které tam ta žena, která vytvářela tu atmosféru, vetkala. Takže to je jenom pro inspiraci ta atmosféra, která může vzniknout, když si člověk dovolí mít víc času a nebýt jenom uspěchaný z té práce. A další inspirace, která zase, tak jak různé kraje, regiony, země, slovanské národy, mají své dědictví i v rámci té výšivky, tak aby jsme ty věci mohli šířit, tak je nejdřív poznáváme, popisujeme, nějak prezentujeme dál, tak jenom pro inspiraci třeba z Ukrajiny, kde se tomu taky už nějakým způsobem věnují, tak mají popsané, krásně zdokumentované typy výšivek typické pro každý region. Takže něco podobného bychom za Roduslavu chtěli potom udělat my, mít jako ukázku toho, jako zase dávat to jako příklad lidem, inspiraci po jednotlivých regionech. A nebo zase inspirace o tom, že někdo tam má ve Lvově sbíral léta, jsou desetiletí, oblečení. A potom vlastně vznikne taková sbírka, na kterou se chodí lidi dívat a to je cennost, to je bohatství. A z toho vlastně můžeme čerpat tu inspiraci a přetavit ji do toho moderního. Takže to vlastně je i dalším z těch cílů Roduslavy, protože si říkáme, že samozřejmě jsou příležitosti, kde se sejdou Slované, dají si jako víc zdobnější věci, ale potom můžou být do kanceláře, do práce oblečení, které má malou svastiku, malý symbol. Takže proto vlastně my najímáme teďko módní návrhářku, která nám bude šít naše oblečení a do toho budeme vetkávat ručně nebo strojově tu svastiku jenom jako malý symbol. A můžou to lidi mít i do kanceláře a není to zase tak slavnostní, ale více to hodí do toho moderního prostředí. No a potom samozřejmě i takhle, když v té moderní době
bude možnost jít si někam, zakoupit to oblečení, vybrat si, co nám sedí a zároveň se dočíst víc, jakou to má symboliku, jakého kraje, jakou tam má tu svastiku vlastně ochrannou a energetickou. Tak tahle doba nás čeká, je nádherná. O tom, jak vlastně i my můžeme šířit ty myšlenky, tak ti, co znají vědu obraznosti, ti, kteří s ní umí pracovat, tak nás ovlivňují skrze obrazy. A my si říkáme, proč zase i tu myšlenku slovanství nešířit stejnou technikou, využít vlastně to, co tady je, akorát vědomě pro šíření té naší myšlenky a pro probouzení těch spících Slovanů. Takže my jsme si říkali, že chceme tu myšlenku šířit skrze módu a potom vlastně skrze články na našem blogu. Aby jsme dávali i to informační spektrum, ale zároveň i tu materii. Zároveň skrze obrazy na nás mluví i ten průmysl skrze různé reklamy. Tady jsem ráda, že spoustu těch, kteří už tu televizi ani nevnímají jako kulisu, ale pokud ještě někdo ji stále zapíná, tak v podstatě slovo reklama je znova opakovaný klam. A ten opakovaný klam nás, tomu, kdo se ještě nechává ovlivňovat, tak dostrká do toho obchodu a člověk si to kupuje a teď si myslí, jak je šťastný a spokojený, protože tam ti v té reklamě byli šťastní a spokojení, když ten výrobek používají. No, koupí si to, najednou štěstí, spokojenost se nedostavuje, tak možná si má koupit ještě něco nového, nebo nemá právě ten novější model, tak běží z obchodu, koupí si další model a chodí do práce, aby vydělal na ty věci a je v krysím kolečku, ale je potřeba se zastavit. Zpomalit a vědomě jít a vykročit. A věřím, když společně vykročíme k té naší slovanské síle, kráse a kořenům, tak věřím, že svět je a bude lepší a přeji nám všem, ať naše společné slovanské dílo se daří. A děkuju a přeji dobrou chuť.